Já se nejdu s tím, že bych měl být nějaký spasitel nebo se nechce stavit do nějaký role. Já jsem jdu hrát svůj hokej s tím, že jestli to půjde, tak si myslím, že ty kluci uvidí třeba, jak já pracuju, jak já hraju, jak se chovám mimo led na ledě a že vlastně ta výchova nemusí být dělaná jako třeba učitel, žák, ale prostě stačí vidět třeba jenom někoho a pozorovat ho. Třeba to jsem měl já dřív, že jsem koukal prostě na starší kluky a díval jsem se, jak hrajou, co dělají a to mě posouvalo dopředu, takže si myslím, že to nastavím takhle. Ale nebude problém zase něco si říct, zařovat, někomu něco ukázat, nějaký směr, takže nechci se stavět do žádné role. Já jsem to bral tak, že prostě jsem doma, mám to tady rád, mám rád lidi, mám rád fanoušky, co sem chodí, mám tady spoustu známých a přemýšlel jsem tady o té variantě, o jiných. To bylo spíš, mám agenty, kteří se starají o to, aby mě našli práci a spíš oni jednali než já, protože to je jejich práce a já jsem měl v hlavě Pardubice a nebylo to vyloženě kvůli tomu, že mám něco splácet, ale myslím si, že to je přirozený, že když hráč odejde, tak že se rád vrátí tam, kde vyrůstal a kde byl a kde má zázemí, rodinu, kamarády. Tak já už jsem to naznačil, že jsem přemýšlel, nebo že když jsem odcházel, tak jsem měl v hlavě jenom Pardubice, ale pak když ty poslední sezóny byly takový, jaký byly, tak jsem začal uvažovat o jiných variantách, protože jsem nevěděl, jak to tady bude vypadat, jestli vůbec se tady bude hrát a přeci jenom ten klub vlastní město a člověk taky nikdy neví, kdo bude stát v čele města, jak to bude zamýšlet s hokejem, takže poslední rok jsem hodně přemýšlel a už jsem třeba i přemýšlel o tom, že bych tady vůbec nebyl, ale dopadlo to takhle, jsem za to rád, nejen já, ale i rodina, myslím si, že i v klubu jsou rádi a můžeme si jenom pogratulovat. Vždycky ten tým musí být složený z mladých kluků, pak ze střední generace a ze starších a čím víc hráčů bude, kteří mají vztah k tomu klubu a k tomu týmu a nebojí se pracovat, tak ten hokej může vypadat dobře a může se udělat nějaký výsledek. Tak já jsem se snažil pracovat na všech aspektech své hry a nejenom toho, co umím dobře, ale to, co mi nešlo. A když si vzpomenu, když jsem odcházel, tak si myslím, že moje hra se zkvalitnila a doufám, že si udržím nějakou výkonnost nadále, že to nepůjde jenom dolů. Většina kluků, co je z Pardubic a co je v zahraničí, tak se potkáváme na nároďákách a samozřejmě se o tom bavíme, co budeme dělat, až se vrátíme. A všichni říkají, že by se chtěli vrátit do Pardubic, ale není to tak jednoduchý, ať už z finančního hlediska a z tlaku veřejnosti, agentů, rodiny a taky možnosti klubu. Takže myslím si, že kdyby se 5-6 kluků chtělo vrátit v téhle sezóně, tak na všechny nebude místo. Takže já budu rád, když každý rok se vrátí jeden nebo dva a samozřejmě budu kluky taky přemlouvat a hlavně si myslím, že musíme tady hrát dobrý hokej, musí to tady fungovat nejenom na ledě, ale i mimo led a pak si myslím, že ten klub může zase pomýšlet na to, aby tady byli kvalitní hráči, ať už to budou odchovanci nebo někdo jiný. My jsme byli domluvení už, že se spolu vrátíme příští rok, ale já jsem se rozhodl už o rok dřív, takže no, doufám, že,
že se příští rok vrátí a že nebudu muset přemlouvat. Asi bych chtěl 29, protože ji mám poslední roky a zvyknul jsem si na ní. A 27 jsem tady měl, jako čísla moc neřeším, ale je to takový, že něco mám, tak si to nechám, než zase brát něco, co jsem měl dřív. Nečtu nějaké sociální sítě, noviny, už jsem se to naučil, že spousta věcí je takových, že někdo něco napíše někde a ani do toho nevidí. A třeba pak toho hráče to trošku může svazovat. A v zahraničí to je takový, že se o tom tak nemluví, nepíše. A my, že jsme cizinci, tak k tomu nemáme ani takový přístup k těm debatám okolo hokeje. A co se o mě bude psát nebo očekávat, tak já jsem nikdy nebyl střelec, ale nějaký góly jsem dal, nikdy jsem nebyl ten, který tvoří hru, ale pár nahrávek vždycky mám. A je to o tom jenom, abych hrál prostě dobře hokej. A jestli budu mít góly a nahrávky, nebo jestli nebudu mít ani jeden gól, ani nahrávku a tým bude šlapat a góly bude dávat někdo jiný, tak si myslím, že je to úplně jedno. Tady je důležitý hrát dobrý hokej a aby jsme ho hráli všichni a pak kdo sbírá body, tak to je víceméně jedno.